Und jetzt sind wir in Deutschland, ja! Právě vyjíždíme do Rakouska z Německa. Dlouhá etapa Bavorském podél řeky. Spaní na louce. Největší řízek v životě. Přesně jdem. Aber wir machen das heute, ja? Kein Stress, ja? Tak se blížíme k Alpám. Salzburg za rohem. Tak už jsme skoro v Salzburku. Vrchařská prémie, není to tu jenom podél řeky? Ne. Riva, doufám za náma, dneska do Bischofshofenu. Obrovský kopec do Bad Gastein a uvidíme kam dál, opět má pršet. A jedeme na Bad Gastein. Vstupujeme do tunelu do Gasteinetal. Na vrch Bad Gasteinu. Kondulíčko za náma. Ein Chcanec, jaja. Pouštíme Malnic. Dolí směr Villach. Pěkně jsme se vyspinkali, sundenička. Ráda. Takže příště na nafty. Ještě drze. Tak jsme kousíček od Villachu. Alpy zmizely. Jsme ve Villachu. Se dostaneme ještě do Itálie, jsme se rozhodli. Dáme to. Jo. Nakoupili papání. Lebe Käse im Semmel mit Senf. Mit Radl, zweimal, Banana, Kaffee Latte Cappuccino a dobré ovoce na safir. Blížíme se do Itálie, objeli jsme masív kolem Villachu. Korona! Tak jsme v Itálii.
Tam jedeme. Tak 40 km pod hůřím Itálie. Mám takovýhle kostelíčku. Tak máme dneska v nohách skoro 120 km. Jedeme na 130. Někde kolem 130 budeme v Turíně. Motáme se krásnýma uličkama. Tak se těšíme na ubytování. Pečal, prasičko a kořeninka. Tak jsme pořád v Itálii, masivy slovinských Alp. Fucker. Jdeme na nádraží do Filachu.